Vy, jež daleko sáhlým během svým, co ramenem tajemným zemi objímáte. Vy, hvězdy rozplynulé, stíny modra nebe, vy, truchlenci, jenž rozsmutní vše sebe, v tiché se slzy celý rozplýváte. Vás já jsem posly volil mezi všemi. Kudy plynete u dlouhém dálném běhu, i tam, kde svého naleznete břehu, tam na své pouti pozdravujte zemi. Ach, zemi krásnou, zemi milovanou, kolébku mou i hrob můj, matku mou, vlast jedinou i v dědictví mi danou, šírou tu zemi, zemi jedinou. Dobrý den, milí přátelé krásné hudby. Zdravím vás z Konice, ze zámku, kde dneska uslyšíte docela výjimečný koncert, protože kromě mě a Lukáše Klánského, kterého znáte už z dřívějších pořadů, a je to už samozřejmě renomovaný český pianista, tak uslyšíte dva mimořádně talentované mladé muzikanty, a to Honzíka Nováka a Klárku Gibišovou. Honzík hraje na housle, je mu 13 let a Klárka na klavír a té je jenom 9 let. Může se vám zdát, že jsou to zázračné děti, ale já si myslím, že oni nejsou zázračné, oni jsou jenom obrovsky talentované, dostali od Pána Boha neobvykle velký talent a oni zázračné děti, víte, oni hrají rychle, hrají bezmyšlenkovitě a jak splanou, tak zase zhasnou. Ale v případě Honzíka a Klárky si myslím, že to jsou jenom jako děti vypadající ohromní umělci. Takže my jim budeme držet palce v jejich dalších letech a věřím, že se vám budou líbit. Patronem dnešního koncertu tady na zámku v Konici je pan inženýr Michal Obrusník, což je starosta tohoto krásného půvabného městečka. Jsem potěšen, že vás mohu přivítat ve městě Konici, v obřadní síni Konického zámku, který je za námi. Město Konice, jeho vznik se traduje k první písemné zmínce, která je k 1. září roku 1200. Ovšem významným rokem pro Konici je rok 1699, kdy Konické panství koupil řád premonstrátu klášterní hradisko u Olomouce, a to se rozhodlo na území tehdejší tvrze vybudovat barokní zámek. A dnes ten zámek slouží občanům v tom smyslu, že je v něm umístěno kulturní středisko. Své místo zde mají spolky, které působí v rámci města. A bylo založeno občany města Muzeum řemesel. A samozřejmě lidé, kteří do Konice přijedou, mohou obdivovat nejenom zařízení a předměty, které používali naši předkové, ale máme i muzeum sekyr, které je tak rozsáhlé a tak kvalitní, že je zapsané v Guinnessově knize rekordů. V rámci projektu Má vlast si dovoluji pozdravit i všechny diváky televize Noé a přeji jim z Konicka krásný zážitek. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.